A naše společnost Agrojos Žadovice hospodaří na 1300 hektarech v lokalitě cca 10 km od Kyjova. Je to začátek takového moravského Toskánska, jak se tady říká. Pozemky jsou, ten terén je takový členitější, takže místy kopcovitý terén. Střídají se tu od písčitých půd pro černozemě, takže i výběr té techniky je složitější vybírat a je to důležitý vždycky si tu techniku vyzkoušet. Na předseťovou přípravu jarní zpracování půdy jsme si vybrali stroj Multiva. Nám byl původně zapůjčen od společnosti Moro Agri na vyzkoušení. Tento stroj nás oslovil předností nízké energetické nároky, nízká spotřeba, pak méně pohyblivých částí, jako jsou nějaké válečky a ložiska, a je vhodnější i do vlhčích podmínek, kdy průchodnost materiálu u tohoto stroje je podstatně vyšší než u konkurenčních strojů. Stroj jsme si vybrali i díky dostupnosti servisu a rychlosti dodání náhradních dílů. Stroj je velmi kvalitně zpracovaný, velmi dobře drobí, chystá vlastně půdu těsně před setím a kvalita celkově zpracování je velmi povedená. Jednoduché nastavení, jednoduchá údržba a velký denní výkon. Stroj Optima můžeme vřele doporučit, protože nás uspokojil ve všech požadavcích na zpracování půdy. Tak nacházíme se v obci Jaluby na rodinné farmě Talákovi. Zabýváme se kombinovanou zemědělskou výrobou. Výměra je 435 hektarů orné půdy. Před 3 lety jsme po předváděcí akci od Moro Agri se rozhodli zakoupit stroj na přípravu půdy Multiva Optima. Stroj využíváme na předseťovou přípravu pod kukuřici, soju a veškeré jarně seté plodiny. Na stroji oceňujeme jednoduchost, jednoduché nastavení, ideální urovnání půdy a velký pracovní výkon. Stroj díky své jednoduchosti nepotřebuje větší zásahy servisních techniků. Veškeré náhradní díly jsou k dispozici v servisu Moro Agri. Se strojem jsme maximálně spokojení, provádí perfektní práci a šetří nám pohonné hmoty.